Pouze jeden vůz ze všech 250, které letos křižují trasu Tour de France, má vyhrazené prominentní místo na čele pelotonu. V tomto speciálně upraveném červeném Superbu stráví drtivou většinu závodu jeho ředitel Christian Prudhomme. Jedná se vlastně o takovou pojízdnou kancelář. V jeho voze se nachází technické vybavení umožňující neustálou komunikaci s ostatními účastníky během některé z etap. Výraznou úpravou tohoto modelu je dvoudílné panoramatické střešní okno, obrácené o 180 stupňů, což Prudhommeovi umožňuje ve voze stát a startovat etapy. To je nejzásadnější úprava tohoto auta a musím říct, že se mi opravdu líbí. Peloton ráno stojí na startovní čáře a Christian se svými hosty po boku stojí zase v autě a vlajkou odmává začátek etapy. Nosiče jsou upravené tak, že se o ně můžou ve stoje předržovat. Teď vlastně sedíme v Christianově kanceláři, kde během Tour de France stráví víc než 6 hodin denně. Je docela vysoký, měří kolem 190 cm a jeho řidič taky, ale Christian tvrdí, že je to jediné auto, kde si vzadu může překřížit nohy, takže je to vlastně docela pohodlné. Pak tu máme tuto speciální konzoli, kde jsou všechny rádiové kanály, které mu umožňují dávat instrukce všem účastníkům a tím pádem také kontrolovat celý závod. Proto je na střeše 6 různých antén. Jo, a ještě tady máme speciální chladící box na šampaňské. A tady máme držáky na skleničky. V tomto voze totiž Christian hostí ty největší VIP hosty celé Tour. Filmové hvězdy, celebrity a tak dále. Takže v této pojízdné kanceláři tráví nejvíc času. Škoda. Simply clever.